tohle je Valbek. Tady jsou místa, kde všude nás najdeš. Nejvzdálenější pobočku máme v jižní Africe. Tady je sídlo firmy v Liberci. Takhle se ráno jako zaměstnanec dostaneš dovnitř budovy. Pošta, faktury, hosté i klienti chodí přes recepci, kde je vítá Evička. Tohle je výhled ze předu a tohle je výhled ze zadu. Jsme v samém centru města. Do práce se tak rychle dostaneš krom auta i busem, vlakem, tramvají, ale třeba i na kole. Tady Kamil se stará o firemní auta. Tohle je naše kuchyňka. Na každém patře jedna. Tohle je hodinová pauza na oběd. Chodíme třeba sem? Sem taky. Rádi se scházíme, posedíme a vyprávíme si zkušenosti ze života. Na Krasu se jezdíme školit, tmelit, jednat a vzdělávat. Inspirujeme se na exkurzích stavební historií a nejnovějšími technologiemi i mimo hranice našeho státu. Tohle je Roman Lenner, zakladatel Valbeku. Motorky má hodně rád. Takhle vypadají naše kanceláře. A nějak takhle pak budeš po většinu dne vypadat. Jestli nechceš na židli zakrnět, můžeš jít s námi rozhýbat a posílit tělo i mysl. Sportujeme docela dost. Tohle je třeba náš fotbalový tým v charitativním zápase. Případné starosti s přidělenou technikou řeší naši ajťáci. Tady jsou mostaři, silničáři, pozemáci, vodaři, geodeti, inženýring, vizualizace, jejich rybičky, plánografie, marketing, obchod a HR. Dohromady jsme jeden tým. Valbek. Projektujeme budoucnost.